Dobrý den, dámy a pánové, my vás samozřejmě vítáme u dalšího dílu Let's Play na hru Raft. Samozřejmě jsem tady já, Lukas, a je tady Richi. Ahoj. Dneska to máme takové docela v rychlosti, možná jste si všimli, že mluvím kotel rychle, jo, dívej se. Zrovna jsem se načetl. Richo, já než prosím tě tady cokoliv začnu, já si tady udělám lopatu. Už poběžím tam, kam mám v plánu běžet, vy už určitě víte. Samozřejmě, my jsme nějak... Minule, jestli jste koukali na díl, když tak ne, tak vpravo nahoře bude. Uh-huh. No ale my jsme vlastně minule jsme chytali zvířátko. Ano, dodíčka. Které samozřejmě, jako jsme tak nějak zapomněli, že ono musí jíst, že jo, to zvířátko. A my nemáme co udát, že jo. Tak víš co, tady je trávy dost, ale on potřebuje tu speciální trávu. Takže... Ty běž okamžitě pro ty plasty, Ríšo. Děkuji, že to říkáš teďko. Ano, ano, běž prosím tě okamžitě pro plasty, jestli tady někde na ostrově najdeš, potřebujeme kolik. Hele, 4 na jeden plot. My dneska, dámy a pánové, tak budeme dělat takovou speciální věcičku, jmenuje se to grass plot. Je to prostě záhon na trávu, aby něco jsme mohli jíst. Přesně, tak. Tady tyhle ty hromádky mám vykopat. Protože samozřejmě jako ta tráva, kterou vypěstujeme, tak bude speciální. Přesně tak, to bude speciální. Ale radili jste nám to samozřejmě v komentářích, za což děkujeme. Aha. Uvidíme, jestli přežije do té doby, než přesně to seženeme, nebo ne. Tak, zase jste tam zandali úplný randál komentářů. Lukine, plastu nemáme vůbec jakože nic? Nemáme vůbec jakože nic. Jakože nula. Okamžitě musíš jít pod vodu, nebo někde, kde to nabereš. Vůbec nevím, jak to máš nabrat, kam to máš nabrat. Mám v plánu jít, ale ty to nějak zařídíš. Asi tamhle pro tu čestku. Já ti věřím. Jenomže ty už si asi vybral tu čestku, že jo, nebo ne? Čestku? Čestku ne, už jsem vybral. Nevybral si. Nebo... Ne, v pohodě. Kámo, pěkně. Chádej, co potřebujem? Plasty? Dostal jsem dřevo. Výborná práce. Ironie osudu. Tak, já tady rychle proběhnu, tady někde čuník, pepík, nebo takový prostě nějaký ten. Showlet. No, tak, každopádně Dodo, prostě já jsem zapomněl, jak se jmenuje náš Dodo. Náš Dodo se jmenuje Boris, kámo. Takže Boris, kámo. Boris je úplně v pohodě Boris zatím. Paleník. Ano, už snesil jedno vajíčko, jsme viděli. Trochu tady nějaká farma, tady jsou satelity, tady je boxka. Že jo, Lukine, ještě vajíčko. A sakra, šutelo! Já si snesl už jedno vajíčko. Tady někdo v záhonu, wow. Ty vole, jde po mně ten krákorák. Jo? No jasný. Já tady nechám jeden na nás, tady jsou... Ty vole, koza terenčitá, vole, mě teďkon trefila málem. Nekecej, trkla tě? No málem. To není dobrý. Jako ty po mně chceš plasty, abych hledal Já chci po tobě plasty, jako okamžitě, teď hned, vole. No je třeba... No ty vole! Sakra! Nekecej, co se děje? Jdou po mně oba dva. Oj. Tak, já jdu vyprázdnit věci, já mám 4 hlíny, ne, 5 hlíny mám. 5 hlín mám z té jeskyně, vůbec nevím, jestli mi to bude stačit, kolik je na ten jeden záhon, jak se to jmenuje, kroplot nebo něco takového. Vůbec nevím. No asi jo. Já tu hlínu prvně musím asi vyzkoumat, že jo, já ji tam musím dát do toho. Ono, my musíme udělat prostě farm plot, který, nebo grass plot nebo něco takového. A to je vlastně záhonek na trávu a na tady tyhle ty věci, jo. A kruci, teďka jsem se tady úplně zamotal, Milda už mě tady kůsl málem do toho. Do anusu. Tak. Já teďko momentálně jsem tam, kde ty jsi zdechnul minule, jo? A hledám jo. Nějakou... Dívej se, já dávám research a dávám tady ten farm plot. Mm-hmm. A hned ti řeknu, co na to potřebujem. Potřebujem na to teda 4 plasty. Já to 4 plasty, 6 plenků. Milošu, kde to kůšeš, já tě slyším. Už někde uplavala, nevadí. Hlavně potřebujem ty plasty, no. To je jediná věc, co teďka nemáme. Já si tady, prej tady tohle si můžu dát na hlavu. Jo. Takže jsem zvědav, jak si to můžu dát na hlavu. Upřímně potom nejsem si jistý, jestli to úplně najdem. Vyzkoušíme vystrašit Ríšu, třeba to klapne. Jo, tady tenhle sta... To funguje a toto bude... uvidíme. Uvidíme, zkusíme vystrašit trošku Rikše. Tak, já jsem každopádně doma a asi ti pomůžu hledat ty plasty. No to určitě, protože já to jako nepobírám vůbec, kde by to mohlo být. A já si myslím jednu věc, Lukine, že my budeme možná muset vyplout kousek. Někde ty plasty budou. To je hrozně moc špatný, ale... Vyplout ostrov takzvaně, protože to nevidím. Jo? Hele, jdeme najít plasty, protože my potřebujeme jednoduše pro tady to naše divoké zvíře. Boris už vypadá hodně skleslé, jako. No. Nevím, no, jako, tak se mi zdá, má takový zlomený krk, jak kdyby nedal se, no. Ruka z Harryho Pottera. Jo, takhle, aha. Dýňový džus. Dýňová šťáva, přesně tak, no, hele. Mimochodem, tady mám to jedno vajíčko. Hele, Mildo, já tě vidím. Ty vole, nevidím to, Luke. Nevidíš tady nikde plasty, jo? Vůbec to nevím. Jsme úplně vypluli z kurzu těch surovin, že jo? No, aby ten nám umře, vole, 100%. To je špatný, to nesmí. Musíme si zapsat aj někam ty souřadnice. Kámo, vidím suroviny. Jdu pro ně, vole. Já ho zachráním, kámo. Vidí, možná budeme mít jeden. Vidíš suroviny, kterým směrem? Já jdu za tebou. No, tímhle s tím, že jo, zleva zboru. Jo, já tak si vem oštěp. Já jsem zapomněl, uděláme formaci Spartanů. Okay. Pod vodou.
Podvodu oni to asi jo, vidím, kámo. Já vidím třeba Loka už, jak jsem valí. Jo, pichni ho. Rovnou do frňáku. Jo. Jo, dal z moji? No, vzal mě, ale tak co se dá dělat. Paráda. Musíme jít pro ty plasty. Potřebujeme 4 plasty, mám pocit. Ještě jde na tebe? Zase mě kousnul, já to nesíhám, vole. Tak pojď ke mně, já ho pichnu. Ty vole, pojď ke mně, já nevím, kde seš, vole. Do tebe, kousek. Dobrý, stihl jsem to, jasný, nic mi neudělal. Kámo, musím ho sejmout nejdřív, ty vole, prostě, to se nám nic dělat. Tak pojď, Mildo, jde na tebe. Ty vole, stejně, kámo, já jsem mu narval přímo do boka. Rovnou do frňáku, no, hele, už jsme u těch surovin. Já to vidím to. Bacha, jde po tobě. Jo, tak teďka jsem se na něho nedíval. Kámo, mám poslední 4 šípy. Jo, ty po něm střílíš šípy? Musím ho knifnout. No, teď jsem mu dal. Okay. Výborná práce. Tak, okay, já jsem tady u těch surovin. Jo. Tak jo, pojď za mnou. Je po tobě. Tak, nabijím. Dobré, dvakrát jsem ho pichl teďka, jo? Super. Dvakrát jsem ho Za chvíli půjde. Za a tady jsou ty plastičky. Dobrý, jde po mně. Tady jsou ty plastičky. Kručí. Dobrý, dal jsem mu. Já ti pichnu. Jo, pichl jsem ho znova. Pěkně, valím za ním. Tak pojď. Už je zpomalený, jo, už neví. Jde za mnou. Tak okay. Pojď, zlatíčko. Ňam. Mamo. Krása. Počkej, ty šípy vem nejdřív. Jo, a potom teprve to, jo. Dobrý, máš šípy? Mám šípy asi. Dobrý. Možná se za párkrát netrefil. Musím se nadechnout. Jo. Nadechni se, já jsem ho vybral. Jeden ti tam zůstal, já jsem teďka viděl, jak mizel. Prosím tě, kousek tady máme vor a tady vidím další plasty a nějaké další věci. Kámo, já vidím soudek, musíme pro soudek, pojď se mnou, musíme pro soudek. Kámo, ten je hrozně daleko, já vím, ale to se nenájde dělat. Kolik máš plastu? Já no, mám 3 plasty. Já mám teď momentálně 4. Mhm, nechci si udělat svůj vor, vole. Nabírám 5, proč jako? To, že by si plul tady jako, že nám by si hodil jako docela člun, nevím, jestli to tady je v té hře. Je tu člun, ale motorovej, víš jako. Jo, jako takhle, že bychom měli motorovej vor. Mám plasty, kámo, tady je plastu, jak nasadal, jsi u mě, nebo? No, běžím, plavu za tebou. Já se musím napít, protože tady je všude jenom slaná voda. Plastíčky, všude jsou plastíčky. Berto, všechno do kapce. Ty vole, a teď kámo rychle zpátky, protože ten borec ten už tam musí sípat, ty vole. No to určitě, to sypíš, ono stejnak ještě pravděpodobně nějakou dobu poroste ta tráva, nebo respektive. To by měl, pojď Luke, na zpátek, už jsme tam dobrý, vole, dlouho. Jo? No jo. Hochu, jestli chcípne, tak to je špatný. Borisi, navždy v našich srdcích. Hochu, představ si, kámo, kdyby se ti takhle tak rozbila loď a ty si musel plavat takovouhle dálku. Tož tak jako, já bych tu zůstal na tom ostrově asi. Jo? Já bych si ochočil toho, no. To prase bych si ochočil. Já bych tu lítající nestvůru. Tu taky. Tak bych ho nějak skrotil, kámo, a říkám ti, že by jsem na ní odletěl. Ano. Ale dámy a pánové, my jsme vyřešili problém, který Raft tady dělal jako celou survival hru. Přesně. Ale víš co, já bych to udělal jinak. Já bych tady zůstal, to je můj kousek ostrovu. Prostě já bych si tu pěstoval. Hele, máme, žrádlo bychom měli. Počkej, jako ty by si to znárodnil. No, celý ostrov. Celý ostrov bych se znárodnil. Ty jako ty velký jako král. Ty jsi kámo velice dobrý. Jo, v pohodě. Jako máme co zasadit, to bychom měli žrát. Pití si předěláme, jo. Raftíček máme. Oja. No jasné. Kámo, Racka jsem slyšel, ve. Racek fracek. Jo. To bude možná tamhle to velký zvíře. To bude ten náš racek asi tady možno. Tak co, nekouše mě tady nikdo. Dobré, jsme tady Luke, pojď, ať to vyházím na zem. Jo, tady. To máš, tady máš ještě. Tavaj plasty, tavaj, tavaj. Super, všechno tady to máš už, jo. Tak, já mám. Luke, já mám návrh. Kam to švihnout, prosím. Kámo, co to máš na levě, vole, jsem se lek do prdele. Jo, to je bubák. Hele, zabírá to jedenkrát jedna, nemůžeme, kámo. To je plavací čepice, vole. To je plavací čepice. Dej si to na hlavu, ne? Nechci to. Dej si to na hlavu. Já budu vypadat jako idiot, vole. Se stává. No tak. Hele. No. Kámo, on je nějaký spadený. Mám to na hlavě. Co je? On umřel. Ne? On umřel, já jsem z něho zebral teďka name tag. Kámo, já ti nevěřím, ty jsi zabil. Já mám name tag v ruce. Ty máš name tag? Bory, pěkně. Ukaž mi to. Nesmíj se mi, kurva, ukaž mi to. Ten lístek, co měl napsaný tam Boris. Kámo, Boris je mrtvý. Dámy a pánové, Boris nám vydržel jenom 2 díly a to z toho ještě tak půlku toho prvního a půlku tady toho druhého, jo. Dámy a pánové, je to špatné. Takže tak, ne, Lukine, každopádně, pokračujeme v plánu, ale je tam ještě koza Terenčita. Jo, koza Terenčita a tu chci, takže hele. Ohrádku máme. Zalil jsem tady zahrádku. Proč to dal sem, ty vole?
Protože tady bylo jediný místo, a který... A tady jako je... No dobře, fajn, beru tě za slovo. Já okay. tě snad, já tě snad... OK, fajn, dobře, dobře, ukazuju na tebe. Kamo, jak kdyby nestačilo, že nám zemřel Boris. No, dobré, OK, tadyhle jsme... Ale myslíš si, že se Boris respavne na ostrově? Nemyslím si. Ptačího nebe a... Zatímco ty tady budeš pěstovat trávu, nemyslím tu nahulení, jo, ale normální, ano. Tak já se jdu podívat po těch žlutejch, co mám na hlavě. Třeba je přilákám, když je budu mít na palici. 11 plastů, já udělám ještě jeden na tu trávu. Poslouchám. Třeba je přilákám, když to budu mít na palici. To jo, ale my stejně potřebujeme. Jo, jakože budeš nenápadný. Ano, ano, budu. No ne, že nenápadný, bude to návnada. Oni se budou chtít pářit a je tu další žralda. Kámo, jak tady můžu být tak rychle? Ha, ty si trapák. Pěkně. A já jsem skočil do vody a mám hlad, takže ještě repete. Jo, dej si, pohodička. Dáme pánové, Boris je mrtvej. Navždy v našich srdcích. Sklátila ho korona. Nikdy jsme nevěřili. Nikdy jsme prostě nevěřili, že prostě to nedá, jo. Hladová korona. Ne. Hladová korona. Takhle, tady u voru jsme já tady, měli... Já tady musím udělat jednu tu platformičku. Dvě ty žlutý, vole. A nikde tu nejsou. Jo? Hm. To je blbý, to je blbý. Já tady dám Miloše číslo 351 na... no, na to, na grilu. My jsme se vás právě minulým díle i ptali, že jo, aby se nám napsali do komentářů, jestli víte, jak se respawnujou ty ryby, ty žlutý. Jo, někdo to tam ale psal, někdo... No, někdo, psal že tam právě moc zažil, že Boris, že jo, že Boris. Neví právě, jak, jestli se respawnujou jako nějak pravidelně nebo ne. Mm. Nicméně jako hledám a vypadá to velmi negativně. Kámo, ale ta, no, to je špatný. Já jsem zvědavý, jestli ta zahrádka se nemusí nějakým srpem sklízet nebo něco. Srpem asi ne, ale musíš ji zalivat, prej. No, to jsem zalil, jako, to se neboj nic, to já jsem zalil. Tak jo, dáme si tady žraločí maso. A my musíme teďka najít ty žlutý ryby. Hledám pořád. Musíme najít žlutý ryby, aby jsme udělali lovecký ten. Sítě, přesně ano. Tak. Zapadá nám slunce, ty vole. Jako já jsem velice zvědav. Děj se, já tady vyložím suroviny na jídlo, tak. My jsme se minule jenom přece u toho voru koupali a hnedka tam přivalila tady ta ryba, co jí mám na čepici teďkon. No jasné, já se jdu podívat pod vodu, kaž, já si vemu luk. Teďka, no, ono pod mě se bude hledat docela špatně, jako typu. A baterku nemáme. Hele, pojď se vyspat. Pojď se vyspat do rána a budeme hledat ráno. Kámo, vyspat se do rána, ne asi do noci, vole. Vyspat se do noci, taky se dá, kámo, taky se dá. Okay. Lidi s posunem času s tím budou mít velký problém. Máme pro vás hrozně moc smutné zprávy. Boris je mrtvý, jak jsme řekli. Žádný žlutý ryby další tady nejsou, takže koza terenčita taky nebude. Akorát ta tráva nám vyrostla, takže bychom se mohli jít zhulit pořádně, ne? Co, Luky? Ne, dělám si srandu samozřejmě. Dámy a pánové. Já bych jenom rád řekl, že ano, po Borisově nám tady zbylo jedno vajíčko, které vyplivl minulý díl, jak jsme ho sem švihli. Jako z huby? No, já nevím, kde ho měl, možná v kapse, vole, nebo nevím, kde jel, vole, vajíčko, vole, ty demente, vole. Počkej, ty máš na šance, teda máš na chvíli, to je. A jako, myslím si, že když to vajíčko budem dostatečně držet v teple, dáme ho třeba ke grilu, nebo jako někde. Aha, jako tak, blízko jako ke grilu. Klimatickou teplotu, takovou. Dobře. Takže nám vyroste nový Boris. Jo, ukaž mi to vajíčko jenom, půjč mi ho. Nechce se mi ti ho půjčovat, já bakám, vole, házím se. Na zem, jo? Aj! No taky pocit, že to... Zahrajem si haky s kámo. Já jsem si chtěl jenom zeptat, jako říkáš, že ho máme zahřívat, ale on je na ně napsán jako, uvařte ho. Use it to cooking, já vím, no. Tak právě hele, jsem nevěděl teďko, jako... Hele, vyser se na to, tady máš prosím tě... Aha, toto. Super, hele, tady. Já bych šel, mám návrh. Ano. Jedna věc, návrh, jo. Nebudem hulit. půjdem, kámo, se pomstit. Samozřejmě, on za to může ten opeřenec tam. Ano, taky, a taky tam ten, vole, kanec, co divočák, tam je. Divočák, on nám kámo, to měl říct, jo. Ne, asi když divočák potřebujeme toto, tak prostě... Kámo, jdeme sejmou, dámy a pánové, dámy a pánové, náhradní program, nečekali jsme, že tohle to stane. Neasi. A my samozřejmě jdeme tady vyvraždit tady toho, já nevím, obřího kohouta. Zabori se, vole, zabori se. Jdem na to, vole, kámo. For Mother Russia. Kámo, trošičku jsem si spletl hru, vole, ale mně se líbilo, vole, jak si říkal, že asi ho, vole, vyplivnu, vole, asi ho vyndal z kapsy, vole, nevím. No však, vole, kámo, takové. No, ne, jako, co ti na to mám říct? Já vím. Mám říct na YouTube, tyvo, aby jsme zase dostali žlutý ten. Kámo, tu kozu ulovíme taky? Já nevím, já bych ji nechal, tu si necháme potom asi. Já třeba ji zkusím chytit do ruky napak, možná. Jo? Já ji zkusím chytit do ruky, nepovedlo se, nevadí. Kámo, dobré, tady ta koza tady skáče jak idiot. Tamhle je to prase, počkej, vpravo, bacha! Wow, kámo!
Takhle, Luke, nebudem nahánět oba dva, taktickýho hlediska nebudem nahánět oba dva na sebe. Já stejně vemu ananas. Nejdřív, já valím tady nahoru, vyskáču tu skálu, kterou bych normálně vyšel. Jasně, jo, pane Kamzík. Kámo, Kamzíček. Kámo, ale pěkně ti to jde, pěkně ti to jde, já si tady brzo zlomím hnátec. Kámo, háže na tebe! Jo? Háže na mě, kecám. Ty vole, já mám čtvrtku života, to je hrozně špatný. To je, musí se tomu vyhýbat, jako. No, jako ono to není moc, to bylo jak mortar. Takhle, zkusil bych jako nenalákávat na sebe úplně... Kde je to prase divoké? Tamhle vzadu. Tam, kam koukám. Jo, a teďka mi zmizel ten orel. Ten teďko bere kámen, který ti za chvíli hodí na hlavu. Děkuju ti. Nemáš za co. To je od tebe pěkné. Tak pojďme, nalákej ho někde pod skálu teda. Jo, dostal jí. A já jsem dostal šutrem. A dostal jí, kámo. Dostal jí. Jo, výborné, výborné. Nevím, kolik jí musí mít, aby jako zebnul. On když loupe ten šutr, tak je docela zranitelný. Jo, běž, loupe perníček, vole. Loupe perníček, ty ojzle, tak pojď sem. Ty vole, on to loupe hrozně daleko. Loupe. Předmířil si. Dobré, netrefil se, kámo, ale úplně jsem mu to dodžnul. Kámo, my tady budeme bíhat, vole, jak... Bacha, tam je ten mocas, jo. A vole, na skále, tam se nedostanu. Musíme jít nahoru. Já jsem ho viděl tady, ne? Pojďme na tu skálu. Tam nechoď! Tam je ten divočák. Jo, vidím. Háže. Jo. Dobrý, netrefil se. Kde? Pojď, naber to. Tak jo, já si tady natáhnu. Budem za ním běhat jak vocasové. A divočák jde po mně, divočák, to je hrozně špatný. Aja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 jj Takhle, jako říkali jsme, aby jsme ho nenalákali, nevadí. Ej, Bero! Já jsem se ho snažil trefit, hochu, ale to je hrozně na prd. Je. Musím ho trefit, kámo. Kámo, jak jsi mohl trefit ty vemeníku? To umí, no, prostě. No, jako bacha, prase jde po tobě, kámo. Já mám čtvrtku života, hochu, ty mě zase poneseš do postele. Pojďme to oběhnout, tady to je nevýhodná pozice. Já bych si vlez nahoru na tu skálu. Jde po tobě prase. Jo, divoké. já to mám rád. Kámo, teď jde po mně, rychle utíkej. Ty jsi říkal, že jde po mně. A už jde po mně. Aha. Ne, dobrý. Jo? Kámo, dostal jsem ho do ouských, teď na mě nemůže. Jo, pěkně. Dobrý, ale já se nemůžem trefovat. Takhle, já nevím, kde seš, takže ti nemůžu pomoct, jo? Taková ta týmová spolupráce střílím po praseti. Se rozdělila, fakt nevím, kde seš. Jako. V jeskyni, tam, kde jsme brali hlínu. Tak to jsem... Kámo, ulovil jsem prase. Pěkně. Wow, dámy a pánové. Lukas pomstil Borise, ty vole. Já jsem byl jak Leonidas, kámo, jak ulovil toho vlka. Jasi. Ty jsi udělal prase, já udělám toho orla, vole, nebo co to je? No, dobře. Udělej si koho chceš, ale... Neber mě za slovo, kurva. Jsme ve slušným pořadu, vole, na raptičku.cz. Jak jsem se dostal na tu skálu? Hele, beru to prase, jsem zvědavej, co z něj padne. Jo. Kůže z něj padla dokonce, vůbec nevím, na co je kůže tady v té hře. Aha. A padlo z něho surový maso. A War Dog Head, hochu, to si nasadím, to tě vyděsím teďka pěkně. Mě si nevyděsil ani tamtím, co jsi měl palici. No, dobře, tak zas nemakruji, ale... Hele, tady je to ptačísko. Já si myslím, že musí být nějaký speciální spot, myslím si, že musíme jít až navrch. No, teď jsem o tom před chvíli mluvil, ty debile. Mluvil jsi o tom před chvíli, no, já jsem tady lovil prase. No, akorát tyhle jsi úplně mimo, vole. Hele, lovil jsem prase, nech toho. Já vím, že jo. Vedle, blbečku, vedle, jsi úplně jsi se netrefil, Franku, já jdu za tebou. Našel jsem hrobečky. Hrobečky? Hrobečky. Ten někdo byl, jsi tady tak byl. Hlavně, ať se nepřidáš k ním, jo? Mám z toho strach. Já jsem od toho sviňáka dostal normálně tři rány šutem. Pěkně. Předtím. Ale dobré. Teďka od toho prasete, tak to jsem si mohl. Já jsem kámo na vrcholu, tady. Jo, já to musím tady obejít. Já jsem taky ukázal. Ona tam je jenom ta jedna tak cesta. Tak pojď, jsem tady, pojď, nabírej někde šutr a pojď. Dělej Legolasy, máš na to, věříš na výly a jo. Ten padne, vole, a začíná se nám smrákat samozřejmě. Dámy a pánové, prasečáka máme za sebou, to ptačísko nemůže být o tolik těžké. Jo, dal jsem mu. Jo, dal jsem mu, paráda. Možná když mu dáš, tak ten šutr upustí. Jo, upustí jo. Ho. Takže musí znovu. Výborná práce. A stačí, hele. Aby si někde vzal šutr tady od nás, kde jsme blízko my. Jsou červený borůvky. A ne, to nejsou hrobečky. Nesmíruj se k nám borůvky a pojď mi pomoct, ne? Už držím, kurči. Tak pojď, přistaň někde. Vem si šutr. Pěkně, už jedu. Nesmíruj se k nám borůvky, kručí. Seřval jak malýho haranta. Tak pojď, nabijím. A pojď. Jo, mám. Máš? Dostali. Dal z moji? Dostali. Paráda. Já jsem dostal taky, nevadí. Začíná se nám jako smrákat. Nevadí, ale lov nekončí v noci prostě. Lov nekončí? Nevemeš si peřinu, vole, nelehnej si tady, on tě nenechá být. Hele, jde! Pojď dolů. Je dole, kámo, tam ho netrefím. V 7 days bych tam jako vystřelil. Tady pojď na ten šutr a už valí, jo. Nabij. Jo, mám nabito. A předměř a pak zdrhej. Běž ode mě kousek dál. Jo, maj! Já jsem si zase neuvědomil, že musím levé stisknout. Já jsem pravým a pak jsem ho pustil.
Hele, já tady mezi tím zeberu borůvky. To by se už ty hry míchají, veď. Dámy a pánové, přidejte na nějakou hru další. Míchaj, míchanica. Pojď. Hele. Ochu, pěkně to tam... Ten půjde, ten půjde. Hele. Pěkně ho tam zeškubl. Tak já jdu vedle tebe. Jo, pojď, pojď. Tak a levím, levím střílem, ano, že? Ano, přesně tak, a předmysl. Dobrý. Já jsem... Zhruba tak metr. Tak jo, měřím. Má, majou tam, majou tam, majou tam, majou tam, paráda. Dobrý, tak, mě by zajímalo, kolik toto, kolik mu ještě zbývá rán, jako. Přesně, hochu, přesně. Tak teďka kam si vystřelil? Nevystřelil jsem nikam. Ne, tak tady, já jsem tam měl nějakou takovou divnou texturu. Mhm. Je to ptačísko, myslíš si, že bude útočit jako na blízko, nebo? Nevím, myslím, že čekáme jak lojsci. Jenom takhle. Bez tak se zregeneruje vždycky, když, hele, on teďka nejde tak třeba pro shooter. To bych mu dal jako facku. Kámo, jsi rozbitej, běž pro ten kámen, hajzle. Hochu, ty pořád máš na hlavě tu čepicu. Já vím, já jsem si tam nechal. Já jsem si vzal teďka prasečák. Nedolu. Tak jo. To je šmejt, on to vždycky nevytrhne u nás, tyvo. Vali, jo? Tak jo. Netrefil jsem. Ty vole, mimo. Já jsem taky němu nedal. Ty vole, já už mám ale luk jako docela poškozený, musím říct. Já mám půlku. Já mám půlku a uvidíme. Teďka mi zmizel, jo, dobrý, vlevo tady je. Vlevo je, vlevo je. Nedolu, pojď. Tak pojď! Jo, má šutr? Má šutr? Jo, má šutr. A už letí dolů, ne? Padnul na zem, bere další. Pojď ty šmejde. Aj. Pěkně. Hochu, ježišmarja, já musím za ním vždycky valit, protože to jinak nejde. Já mu tady budu běhat. A je dole, kámo, Luke. Střílím. Dal jsem, jo! Kámo, jo! Pěkně, počkej, já jdu, já jdu za tebou dolů. Pěkně, pěkně. Victory! Dobrý. Říkej mi Legolas! Říkej mi Legolas! Dobře, od dneška říkáme Rikeš Legolas, jo? Napište to aj do komentářů, Rikeš Legolas. Jo! Kámo! Hochu, co to je, ty vole, za stvoření? To je nějaký orel, ne, to je sup, hochu. Nevím. Vidíš ten krk, jak má holej? Asi máš pravdu. To je nějaký supisko? Je to sup, má zlomený krk, teďko nějak asi dopad a nicméně čumí pořád tak debilně, že se ho bojím, takže toho seberu. Já ho pick upnu. Já jsem ho pick upnul. Ne, já jsem ho pick upnul. Jak si tu cenu? Dej mi tu cenu toho orla. Každý budem chodit s tím, co jsme ulovili. Na je tam napsané, je nějaký scratcher head, nebo něco takového. Aha. A to remember by. Jakože toto. Super, dej mi to. Zapamatuješ si to. Já mám hlavu prasečáka, ty máš hlavu orla, ne nebo asi, respektive ne toho asi, supa. Ne asi, podívej se na to. Hej, sleduj to. No. Pojď si to jenom vyměnit, já chci vidět, jak to vypadá ta druhá věc. Dobře, teď jsem chtěl... Vyměň to, já jsem si... Teďka jsem ti dal prasečákovskou hlavu, hele. Okej, kde to je? Okej. Kaž. No. Ta tvoje vypadá daleko líp. Dej mi to prase. Dobře, fajn. Kámo, to ptačisko vypadá hodně blbě. Dobré, to mi nevadí, mě to nevadí, ale... Ale každopádně, dámy a pánové, máme ulovený tady prostě alfa masce. Ne asi. Alfa samci prostě padnuli tady tohoto ostrova. No a teďka už nám zbývá rýšo jenom co? Vlastně. Lutovačka a tu uvidíte v příštím díle. A víš proč? Tak, proč tak. Už nadešel čas, dámy a pánové, my vám děkujeme za zhlídnutí samozřejmě, neasi, bohužel. Neasi. Boris, RIP, já jsem chtěl pomoci si. Boris, RIP, jo, samozřejmě, měli jsme ho rádi, ale... Měli jsme ho rádi chvíli, než umřel. Napsali jste to moc pozdě, no, takže prostě ho máme krmit. Ne asi, dej si tady flákotu, nebo já si dám. Kámo, mi to vůbec nenapadlo, že musím taky ty, ne. jako takhle... víš co, já jdu ještě na vor, já se jdu podívat, jestli tam najdeme, jestli už tam bude ta tráva vypěstovaná. Hele, protože... tráva určitě bude, protože samozřejmě tráva je potřeba. Jo. Já bych zabal jointa možná. Jo, zabalíme. Okay. Dámy a pánové, mějte se krásně zhůleně. Mějte se, parádička, čau, ahoj. Ty vole.